Niko, Niko, nech toho. No, teď jsou podruhý vlastně na sluníčku. Tady jak krysička. Jak vždycky ještě jsou takový oslítaný od toho mlíka, jak se snaží pít. Teďka ta vedle toho černýho je ta fenečka, že? S tou... Jo, s tou největší lisnou. S tou největší lisnou. Ten druhý pesek má jenom čárku a tam už mizí úplně. A teď se tam plazí ten s největší lisnou. A tomu se to taky hodně stáhne. Kam se tam dostal? A teď čumí jak tele. Tele ten se plazí zpátky. Tady, tak. A ten stávku je furt. Ty nebudeš popadný. Je rozchrapanej. Nebudeš tím tam napapadný. Když blíž maličko, tak. Pojď ty, to jí. No a od pondělí už jim začnu přidávat piškoty do toho rozmočím. A krmím zase tak ty tři dny a začnu vařit řídkou krupicovou kaši. A potom jdou perfektně jako to sen nad svou a díl vydržej, nemají tak brzo hlad. A pak začínáme s jogurtama, s tvarohem a s takovýma věcma. A pak od 5. týdne, to většinou do toho 4. ten týden, jako je zvykám na všechno, nebo těch 10 dnů maximálně. A od 5. týdne uším, třeba udělám řídkou krupicovou kaši, do toho dám 2 lžíce masa a zaleju to mlíkem, udělám takovou řídkou kaši se vším, takže už si zvykají i na tohle. A potom po 5. týdnu už i rozmočený granule. Ale v podstatě my vždycky začínáme v obyč mlíkem. Je, ten zjíva u toho. No, jak si lízne jednou, tak... Tam učit to. A? Co to je? Co to je? Ježiš. Jo, se zprobral. Ale to je moje noha, to není to. Tady je miska. Nechci si.